Je 8. dubna a začíná hlavní pořad dačické televize, Dačické zprávy. Ty jsou i tentokrát plné reportáží i pozvánek, které se týkají našeho města. Tak pojďme k prvnímu příspěvku. Nový vzhled autobusového nádraží, ale také větší komfort pro jeho uživatele. To je cíl současného provozovatele, který nechává zvelebovat nádražní areály ve městech jižních Čech a Vysočiny. Letošní proměna dačického nádraží vyjde na 4 miliony 400 tisíc korun. Po nákupu nových autobusů a rozšíření vozového parku přechází provozovatel hromadné dopravy na jihu Čech a Vysočiny k plošným úpravám nástupišť a čekáren. Stavebních prací se tak dočkalo i dačické nádraží. Zde dochází k inovacím interiéru, ale i k vnějškovým opravám. Budova nádraží se dočká nových oken a také se zateplí, čímž dojde k úsporám za energie. Vnitřní úpravy domů pocítí jak personál, tak veřejnost. Zatímco řidiči a dispečeři tu budou mít 5 míst pro nocování a odpovídající sociály, cestující se dočkají zcela nové haly. Lidem budou k dispozici informační panely a orientaci v dopravě zpříjemní také instalace moderních technologií. Provozovatel chce navíc sjednotit design nádraží a čekáren na jihu Čech a Vysočině, takže si podobnými stavebními úpravami aktuálně procházejí nádraží v Humpolci, Svitavách a Výhlavě. V budoucnu se plánují i práce v Jindřichově Hradci, Ústí nad Orlicí a nebo v Pelřimově. U modernizace všech těchto nádraží se počítá s částkou vyšší než 10 milionů, přičemž práce v Dačicích vyjdou na 4 miliony 400 tisíc korun. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Ve městě se blíží termín zápisu do mateřských škol. Do všech pracovišť budou moci rodiče přijít v pondělí 18. dubna, a to od 10 do 16 hodin. Kapacitně jsou na tom dačické školky stejně jako loni. Odhadem bude v příštím školním roce zhruba 100 volných míst. Zápis do mateřských škol bude letos v Dačicích probíhat nově ve dvou formách. Na pondělí 11. dubna připadnul termín pro děti, které už do mateřské školy chodí, ale jejich rodiče by chtěli zařídit přestup do jiné školky. Hlavní kolo pro všechny ostatní se plánuje o týden později na 18. dubna. Co se týče kapacity, tak v loňském roce se zvýšila, takže v letošním roce máme 312 dětí v mateřské škole Dačice a výjimka z počtu dětí udělená zřizovatelem i hygienou bude platit i pro příští školní rok. Letos by mělo odcházet do školy zhruba 100 předškoláků. Konečná čísla volných míst budou definitivní v květnu, jakmile se bude vědět, které děti nastoupí do školy a které naopak dostanou odklad. U mateřských škol neplatí spádové obvody, takže si rodiče budou moci vybrat školku třeba podle bydliště a nebo místa zaměstnání. Na konečné rozmístění dětí bude mít vliv jednak kapacita, ale i bodování, které některé děti upřednostní. Bodově zvýhodněné jsou děti, které dosáhnou do 30. září 3 let věku. A potom už jsou to takové kritéria, které se týkají individuální situace. Zvýhodňují se děti, které mají v mateřské škole sourozence, které nastoupí od 1. září na celodenní pravidelnou docházku. A výrazně jsou zvýhodněny děti s nějakým handicapem. Oproti dřívějším letům už neplatí, že by body navíc měly rodiny, které již v předchozích letech usilovaly o zapsání dítěte do mateřské školy. Bylo to z toho důvodu, že někteří rodiče vlastně chodili k zápisu ne proto, že dítě potřebuje, nebo oni potřebují, aby navštěvovalo mateřskou školu, ale v uvozovkách se chodili pro ty body. Pro mě, když jsem tam toto kritérium zařazovala, tak to mělo být takový pohled do budoucna, aby jsme věděli, kolik dětí se do mateřské školy nedostalo a jaký bude pak následující školní rok zájem. 18. dubna bude zápis probíhat na všech pracovištích dačických školek, vždycky od 10 do 16 hodin. Rodič na místě vyplní žádost o přijetí. Důležité je, aby sebou vzal rodný list dítěte, doklad o trvalém bydlišti a podmínkou ke přijetí je také zpráva od pediatra, že má dítě všechna potřebná očkování. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika.
Na budovách škol, v areálu nemocnice, ale také na domě s pečovatelskou službou si od dubna mohou lidé všimnout nálepek městské policie. Kulaté samolepky s telefonním číslem mají poukázat na těsnou spolupráci mezi strážníky a dalšími organizacemi v Dačicích, která tu funguje pravidelně, dlouho a především dobře. Vazbu mezi dačickými strážníky a dalšími subjekty ve městě ponovu značí policejní nálepky. Školy, školky, ale i pečovatelský dům anebo nemocnice. Všude tady modré samolepky značí, že sem policisté chodí a mimo dohledu nad pořádkem tu dělají i nejrůznější akce. Jsme se dohodli, že bychom právě těmito nálepkami ukázali, že navštěvujeme, chodíme a pravidelně kontrolujeme tyto objekty a zároveň, kde jsou zase školy, školky, tak naší činností je chodit tam a prezentovat se formou přednášek, formou besed. Na základních školách učí policisté třeba sebeobranu a strážníci se věnují ještě prvňáčkům, které vodí přes přechody a seznamují je tak se základy silničního provozu. Osvěta ohledně chování na komunikacích probíhá i ve školkách. Děti se seznámí s dopravními předpisy, učí se i prakticky budoucí školáci přecházet po přechodu. Policie jim ukáže, co má obsahovat, jaká je vybavení kola, jak se mají chovat na koloběžkách. Strážníci taky docházejí do domu s pečovatelskou službou. Tady pravidelně besedují se seniory o tom, jak nenaletět podvodným obchodníkům a nechybí ani praktické ukázky. I bezpečnost jsme nevynechali, kde teda i seniory se snažíme dbát na to, aby chodili po přechodech pro chodce, aby byli osvětlení, aby viděli, byli viděni, takže i tam naší činnost tímhletím způsobem chceme dostat a těmahle nálepkama zase se prezentujeme, že opravdu za nima chodíme. Policejní nálepky se objevily taky v areálu nemocnice, kde strážníci často řeší špatné parkování pacientů i návštěvníků. Vždycky v zimním období, když se prostě ochladí, tak se nám sem stahují různá individua a přespávají nám tady v rámci areálu a hlavně hlavní budovy. Chodí sem dělat různou hygienu, takže z toho důvodu vlastně i jsme rádi, mají i vlastně přístup do našich prostor a jsme rádi, že nám sem městská policie chodí preventivně jako kontrola. Městská policie v Dačicích má základnu 7 strážníků. Vedle obvyklé pracovní činnosti se osvětám a preventivním akcím věnují pravidelně. Besedy pro žáky i seniory pořádají vždycky několikrát do roka. Baví mě to i s kolegou, je to činnost, která mě naplňuje. Naplňuje mě to, jelikož vidím i ohlas zpětnou vazbu, kde jak paní ředitelky ze škol, paní ředitelka ze školek i vlastně v pečovatelském domě se s náma lidi zastaví a ptají se nebo se zase na nás obrací s jinýma problémama, takže baví mě to. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Další ročník akce Ukliďme svět, ukliďme Česko proběhne také v Dačicích. Zatímco pracovníci radnice se rozhodli uklidit své město už 2. dubnovou sobotu, veřejnost se může zapojit hned o týden později, v sobotu 16. dubna. Ukliďme svět a ukliďme Česko. To je celorepubliková dobrovolnická akce, která vybízí k likvidaci nelegálně vzniklých skládek a nepořádku vůbec. Do projektu se 3. rokem zapojí také Dačice. 16. dubna tohoto roku probíhá celorepubliková akce Ukliďme Česko a i město Dačice se přihlásilo do tohoto programu tím, že 9. půjde městský úřad uklízet a toho 16. můžou občané v místních částech nebo kdekoliv v okolí Dačic uklidit si svoje místo s tím, že se můžou obrátit na firmu FCC, bývalou ASU, která jim ráda dodá pytle a domluví se s něma na odvoz odpadku. Společnost, která na Dačicku akci organizuje, může po předešlé domluvě poskytnout i pomůcky k úklidu, jako třeba rukavice. Kontaktovat ji lze prostřednictvím čísla, které právě vidíte na obrazovce. Akce Ukliďme Dačicko probíhá pod hlavičkou projektu Zdravých měst. A teď mám pro vás pozvánku ještě na písničkářský koncert. V Katolickém domě vystoupí Pavel Helan, a to v sobotu 16. dubna od 19 hodin. Katolický dům srdečně zve na koncert Pavla Helana, který se uskuteční v sobotu 16. dubna od 19 hodin.
Pavel Helan je takový vlídný písničkář, byl taky v soutěži Československo má talent mezi finalisty, takže možná ho někteří znají odtud. A rozhodně jsou jeho písničky vtipné a každý si v tom najde to svoje. Předprodej vstupenek bude v knihkupectví pana Hejla, takže můžete koupit lístky i dopředu. Stránky Dačické knihovny v Novém Kabátě slaví vítězství. Na letošní soutěži knihovnických webů obsadili první místo v kategorii obcí do 15 000 obyvatel. Knihovna se snaží svůj web neustále aktualizovat a přizpůsobit jeho snadné a pohodlné užívání i nejmenším čtenářům. Svaz knihovníků a informačních pracovníků České republiky organizoval letos již 17. ročník Bibliowebu. Soutěž poměřuje knihovnické weby a jejím smyslem je udržet kvalitu internetových stránek knihoven na dostatečné úrovni nebo ji pozvednout. Naše knihovna má webové stránky na doméně www.mkdac již řadu let a v loni jsme se rozhodli, že bychom potřebovali nové stránky, protože ten vývoj je rychlý a stránky rychle zastarávají. To byla taková celoroční práce, ale jsem ráda, že se vyplatila, protože jsme za rok 2016 vyhráli vlastně celostátní kolo v kategorii obcí do 15 000 obyvatel. Knihovny měly možnost získat až 187 bodů. Dačice obhájily prvenství ve své kategorii se 131 body. Porotci se zaměřili na obsah stránek, design, aktuálnost nebo třeba komunikaci s uživateli. Hodně využívají lidé možnost podívat se do svého čtenářského konta, kdy v knihovně byli, dokdy mají tu výpůjčku, jestli si potřebují něco prodloužit, nebo napíší dotaz, nebo si rezervují dokument. A potom také se hodně využívá prodlužování výpůjček a také možnost přístupu do fondu prostřednictvím online katalogu. Jo. Takže ty elektronické katalogy, je tam vlastně několik druhů, je tam buď klasický nebo obrázkový, dokonce je možné si celý fond knihovny stáhnout do svého mobilu. Stránky knihovny nezapomínají ani na děti, kterým je část webu věnovaná. Užitečné jsou i aktuální informace nadcházejících událostí. A máme tam také vlastně online pomoc, kdy si mohou lidé okamžitě prostě získat odezvu, napsat dotaz a okamžitě se dozvědět odpověď. Cenu v podobě diplomu a drobné peněžité odměny si zástupci knihovny slavnostně převzali 5. dubna v Hradci Králové. Z Dačic Lucie Havlíčková. Jaro začalo nejen v přírodě okolo nás, ale i ve výstavní chodbě Dačického muzea. Právě tady představuje místní fotografka Adriana Maj svou novou kolekci makrofotografií, ve které se věnuje právě jarním podobám přírody. Expozice instalovaná ve výstavní chodbě Dačického muzea je skutečně jarní. Snímky s různými podobami probouzející se přírody tu představuje fotografka z Dačic Adriana Maj. Když jsem tady na podzim vlastně měla tu svoji první výstavu, tak to bylo víceméně jenom tak na zkoušku, protože jsem nevěděla, jaká bude reakce, ale stalo se mi dost často jako ve městě, že mě zastavovali cizí neznámí lidé a říkali mi, že se jim moje obrázky líbily, takže bylo na nich vidět, že to myslí upřímně, tak z toho jsem měla obrovskou radost. O tom, že Adriana Maj fotografováním skutečně žije, nesvědčí jenom její samostatné a kolektivní výstavy. Prošla si i kurzem fotografování, který v Dačicích před 2 lety pořádala knihovna ve spolupráci s městem. Srdečním tématem pro její fotky vždycky byla právě příroda. Myslím, že v dnešní době, v té dnešní uspěchané době, že ta příroda dokáže oslovit velikou spoustu lidí, protože ne každý se do té přírody dostane osobně, ať už ze zdravotních nebo z časových důvodů, tak se alespoň přijdou podívat na tu výstavu, na ty obrazy do muzea. Už ve své dřívější tvorbě experimentovala Adriana Maj s makrofotografií. Aktuální výstava v muzeu je zcela tvořená ze snímků cílených na detail. Mě dokáže zaujmout každá kytička, která je zdánlivě i jako nezajímavá, ale když to přiblížíte, tak si myslím, že tam ty detaily vyniknou. A kolikrát se mi stane, když už si myslím, že tam neobjevím nic nového, že už jsem všechno viděla, že mě nic nového neosloví, že mám všecko nafocený, tak
zrovna se stane, že najdu novou kytičku, novýho broučka nebo prostě cokoliv. V tom je to kouzlo v té přírodě, že vždycky najdu něco novýho. Fotovýstava autorkou pojmenovaná Všechny vůně jara zůstane v muzeu k vidění až do 5. května. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Fotografická výstava uzavírá tyto zprávy. Mějte se fajn. A já budu ráda, když se znovu setkáme při sledování některého z dalších zpravodajství z Dačic.